Takže dámy a pánové, nejsem vidět, ale vítám vás u mého prvního random vlogu. Teď jsem rozsvítil lampu, tady můžete vidět ohryzek od Apple. To je značkový ohryzek tohle. Tak, nemám na sobě šátek, nemám na sobě klobouk, nemám na sobě brýle. Takže se bohužel nemůžu se, nebo nemůžete mě vidět. Takhle, nemůžete mě vidět, protože protože je přesně za 3. Šajze. 12 hodin a 51 minut. Dejme tomu, že je 1 hodina a je to random vlog, při kterém mě sice neuvidíte, ale tady 1024 a 199 odběratelů, 199 odběratelů a 1024 zhlédnutí, za což vám hrozně moc děkuju všem za podporu, úplně jste úžasní všichni, který mě v tomhle podporujete, ne blbost. A video se vám doufám, nebo takhle, videa se vám doufám líbí, to byste mě asi jinak vydali. Téma dnešního random vlogu není, protože je to random vlog a vůbec nic nemám připraveného, jenom mě napadlo, že něco natočím a mohli bychom se projít. Jak můžete vidět, nemám ve dveřích kliku, takže z dveří se nedostanu. Tady to můžete vidět rozebraný na stole, teď je to tady špatně nasvícený, ale to vůbec nevadí. Tady mám postel, tady spím a musím ven chodit oknem. Takže já, když se chci dostat k nám na chodbu, musím vylézt nejdřív ven, takže vylezeme ven. Tak. Vylezli jsme ven, jsme venku, je všude tma. Tahle jsou sousedí. A tady už otevírám naše balkonové dveře. A jsem u nás na chodbě. Tady je můj pokoj, z kterého jsem vylez. A tady se ocitáme u nás na chodbě. Tady je koupelna, kde je samozřejmě bordel. Hajzlík, tady máme hajzlík. A tady je umyvadlo, to nic. A jinak v téhle místnosti točím vlogy točím. Tady točím vlogy, tady jak můžete vidět, tady je zeď, tady je otcovo ložnice a teď je tma, pořád tma a světlo. Tady už je obývák, tady většinou přebývá otec, zde má starou bednu a tady je bordel, tady je taky bordel. Takže se přesuneme zpět, tady nezasnu, přesuneme se zpět do mého pokoje. Jinak tady je rozlomená klika a tady jsou dveře, které nejdu nějak otevřít, protože se zabouchly. Tady je nápis fuck, ale to vás nezajímá, takže teď bude chvíli tma a přesuneme se zase zpátky do pokoje. Takže jdeme tudy. Jo, a jinak ještě nevím, jestli už jsem to říkal, ale jsem sám v baráku. Takže hezký random vlog, pěkně, jsem se tu prošel a do se chodit nechce. Tak, opět vylezeme ven. Tak, jsme zase venku a jdeme zase dovnitř. Tak, tady je můj kaktus, žádný nesmysly. Tady je bordel, tady mám termosku, tady je tohle a tady jsme zase u mého kompu. Takže tohle je random vlog. To už jsem říkal, ale to vůbec nevadí. Nevím, jestli jsem nechtěl říct nějaký informace, jaký informace, to bych ho mohl říct. Asi ne. Já nevím, jestli jsem něco říkal na začátku, protože už je docela pozdě. Už mě to nějak nepálí. Ale myslím si, co jsem chtěl říct, jinak informační vlog číslo 4, ten je natočený už na YouTube, můžete se mrknout a tam jsem říkal, že smažu všechny seznamy videí, vlastně trošku se toho obávám, protože myslím, že Minecraft ten už jsem smazal úplně, Tomb Raider taky, ale když chci smazat seznam videí, tak nevím, jestli se mi smažou i ty videa nějak, teďko jsem to nezkoumal, protože jsem nechtěl experimentovat, ale když tak mi pište dolů do komentářů, nebo takhle někam, abych věděl, jestli se smaží to video nebo ne, protože bych to opravdu nechtěl točit znova, nebo nedej bože to netočit a nemít to tam, takže tak. Jinak tady mám hrníček s čajem, jo. Tak a tady je nějaká minerálka, tady je plechovka od, myslím, že Semtex sážníka, nevím přesně. A to je asi tak všechno z dnešního random vlogu a asi na viděnou příště u vlogu nebo random vlogu nebo něčeho takového a dobrou noc. I seek you.